Takže ahoj, dobrý den, já vás vítám zase po době u Mafie 1 CZ modu a my si dáme příběh, co jsme hráli naposled. Tohle jsme všechno hráli. Teď by se měli hrát tohle. Že jo. Tu jsme ale... Nevím. Tu jsme asi dělali. Tohle jsme nedělali. Sára. Jednou na večer po docela nudným dnu jsem seděl sám v baru a jen tak jsem popíjel. Najednou ke mně přišel Luigi a poprosil mě, jestli bych mu neprokázal službu. Hele, Tommy, moji dcerku Sáru znáš, viď? Jo, je to moc pěkná holka, Luigi. Můžeš být pyšnej táta. Víš, ona mi tu občas pomáhá za barem, ale nerad bych ji tu viděl po nocích a tak chodí vždycky takhle na večer domů. Jenže včera, když šla domů, ji otravovali nějaký podělaný chuligáni. Víš, měli oplzlý řečičky a takový ty věci. To víš, že se o holku bojím, a tak jsem si říkal, jestli bys ji teď nemohl doprovodit. Jsi gentleman, ale máš tady ve čtvrti respekt a nějaký mladý hejskové si na tebe jen tak nedovolej. Je to jenom kousek. Luigi, prosím tě, vůbec si nedělej starosti, něco takového je samozřejmost. O, Tome, ani nevíš, jak jsem ti vděčný, dělalo mi to sakra starosti. Kdo ví, co jsou ty týpci zač? Zítra přijď na oběd, udělám ti něco speciálního. Sáro, pojď sem! Sáro, tohle je Tommy, dobrý kluk. Doprovodí tě domů, aby tě zase neobtěžovali ti chuligáni. Ahoj. Ahoj, děkuji moc. Nebude to dlouho trvat, bydlím jenom kousek odsud. Jenom se převléknu a hned můžeme jít. Tak jo, počkám venku. Jdeme doprovodit Sáru domů, protože ji otravujou nějaký hejskové, nějaký chuligáni, takže jdeme vyprovodit. Jste moc hodný, že jdete se mnou. Ti chuligáni byli opravdu divní. Hrozně jsem se bála. Ale to je v pořádku. Dnes vás doprovodím a později se s Paulím o ty rošťáky postaráme. Vy taky pracujete pro pana Salieriho, že? Je to sympatický pán, vždycky s ním je spousta legrace. Jo, občas pro ně něco udělám, ale většinou se přitom moc nesmějeme. A co vlastně tak normálně děláte? No... Já Duna většinou jenom vozím, i když někdy mě docela překvapí. Jako třeba když po mně tuhle chtěl, abych jel ty závody. Jel jste ale výborně, taky jsem se dívala. Spíš to bylo jenom hodně velký štěstí. Proč tolik skromnosti? Myslím, že musíte být přeci jen docela dobrý řidič, abyste porazil profesionály. Víte, dřív jsem nějaký čas jezdil s taxíkem. Ale se závodním autákem jsem si to vyzkoušel teprve večer před závodem. No vidíte, máte talent. Možná na to něco bude. Stejně mi to ale nebylo moc příjemný. Nemám takovýhle druh popularity. Hej, co pak nám to tu jde za páreček? To jsou oni. Co pak se děje? Včera jsi šla sama, kočičko, a dneska máš nápadníka. Myslím, že by bylo nejlepší, kdybyste šli svou vlastní cestou a nedělali zbyteční problémy, hoši. Myslím, pardon? Že jediný, kdo tady bude mít problémy, seš ty, kamaráde. Bejt váma, vykašlal bych se na to. Mohlo by se vám něco stát. Tak pojď. Ty skurvy si nudlí, ti svý jméno do ksichtu. Pojďte sem, mám ho! Tady! Tady je!
tady tě máme. Tady je. Sakra, to nedám, tohle. S omlouvám, tohle budu muset přeskočit, protože to bohužel nedám. Takže tohle nic, takže zkusíme jiný. Zkusíme tohle. Ježiš, to je zase to stejný. Všichni sem, rychle! Tohle fakt nedám. Dáme tohle to třeba. Radši si zvykej. Hned druhý den jsem řekl Salierimu, co se stalo teda. Neříkla jsem mu, že jsem spal u Sáry. Ale že se v jeho čtvrti usídlila banda hejsků, který dělají bordel a přepadají slušní lidi. Dona Salieriho to pěkně rozčílilo. Cože, v moji čtvrti? Jak se mohli vůbec opovážit? A ještě navíc přepadnou ženskou, která se nemůže bránit. Nestalo se Sáře nic, Tome? Ne, pane, ta je v pořádku. Postaral jsem se o ní. To je dobře. Proč mi Luigi nic... Je dobře, že se o ty uličníky postaráme. Lidé nám budou víc důvěřovat, když se postaráme, aby byl v naší čtvrti pořádek. Teď mě necho samotě, potřebuji si něco promyslet. Teď není čas na keci, máme práci. Nebudu tě teď moc zdržovat, Tom. Tome, děkuji ti. Kdo ví, co by se stalo, kdyby Sáru nedoprovázel. Ani nevím, jak se ti odvděčit. Jsem tvým dlužníkem. Zdravím vás, oči. Tak, co to bude dnes? Potřebovali bychom pořádně zmlátit pár týpků, Vinci. Na to budou asi nejlepší tyhle parádní pálky. Na tyhle je dokonce podpis nejlepšího hráče ligy. Nekecej, tomu jsem vždycky fandil. Fakt je to pravý? No, kdyby byl upřímnej. Ale když s tím někoho skreš do ksichtu, určitě se tě na to ptát nebude. Pro jistotu nám dej taky nějaký bouchačky. Člověk nikdy neví. Moje řeč. Měl bych tu tyhle kolty 1911. Jsou to parádní automaty. Díky, Vinci! Měj se! Tak co, Ralf? Co má pro nás Ralf? Mě tady. Aha. Co potřebuješ? Aha. Takže tady nepotřebuju nic, jo. Takže můžem rovnou jít, jo. K ním, jo. Tak jo. Rovnou k ním. Asi bychom měli jet autem, Tome. OK. Vždycky já jsem chtěl řídit. Tak nasedej, Same.
teda Pauli, sorry. Nazdar, chlapi, jak jdou kšefty. Nazdar, ty tlustej bastarde. Potřebujeme jednu malou informaci. O co běží? V naší čtvrti se usadil gang chuligánů a otravujou život slušným lidem. Měli dokonce nějaký nekalý úmysly s Luigiho dcerou a nebej tady Toma. Kdo ví, co by jí udělali? Potřebovali bychom vědět, kde se scházejí, aby jsme jim mohli vyřídit zkaz od Dona Salieriho. Máš sakra štěstí, Pauli, že se ptáš zrovna mě. Vím, o co běží. Pár lidí už s nima mělo nějaký problémy a říkali mě, že se scházejí ve starý service station na nábřeží, poblíž Terranova Bridge. Je to kousek odsud. Dá se tam dostat takovýma postranníma dvířkama přes dvorky. Pozdravuje i ode mě, Pauli. Díky, Wife, máš to u mě. My už musíme jít. Jasně. Mějte se, chlapi. No, mé auto nevypadá možná tak nejlíp, no, ale... Kam teď máme jet? Je tam. Tak jdeme na to. A pamatuj si to, ne? Žádný střílej.
Hej kamaráde, pozdravuje tě Don Salieri. Tak pojď, rád si ten pozdrav poslech. Všichni sem, rychle! Tak pojď ty, parchante! Ty svině! Prosím tě, všichni sem, rychle! Prosím mě, zabijte mě! Pojď, střískám tě do něho! Tohle nejde, tak to musím přeskočit, že mi to zase zřejmě nejde. Pardon. Dáme si... To zase dá. Pardon, já si dejdu jenom pro pítí a tak. Ta vaše poslední mise nevyšla úplně ideálně, Tome. To, že jste je všechny povraždili, znamená spoustu problémů. Chtěli znásilnit Sáru. Policajti by mě měli poděkovat. Já vím, ale ten, co jste ho nechali běžet, nám bude dělat potíže. Cože? Nikoho jsme běžet nenechali. Všichni jsou mrtví. Jeden to přežil. Vytáhli ho z nějakého vybouraného auta. Do hajzlu. Ten, co jste ho zabili, byl syn jednoho radního, starostova přítele a Morelova spojence. A ten, co přežil, panu radnímu samozřejmě všechno vyžvanil. Tatínek neměl svého synáčka sice zrovna v lásce, nicméně po podobné události člověk na spoustu věcí zapomene. Mimochodem, dneska má pohřeb. Škoda, že tam nemůžu zajít. Proto jsem tě sem nezavolal, Tome. Pojď, raději sednem do auta. Majitel jednoho z podniků, do kterého Don investoval značné peníze, se z ničeho nic rozhodl zapomenout na své závazky a přejít pod ochranná křídla pana Morela. Zdá se, že Morelo zkouší, co si necháme líbit. A my si to rozhodně líbit nenecháme. Co podnikneme? Vyhodíme to tam do povětří. Cože? Co to je za budovu? Hotel. Tedy je to spíš bordel. Ale ne žádnej hampejs. Tohle je podnik pro movitější společnost. A to tam mám všechny zabít? Samozřejmě, že ne. Odstraníme jenom ředitele a vyhodíme do vzduchu jeho kancelář. To by mělo stačit jako taková výstraha. My znamená v tomhle případě asi já, že jo, Franku? To já oddělám ředitele a já vyhodím hotel do vzduchu. Přesně tak. A ještě jednu maličkost. Jedno z těch děvčat zřejmě Morelovým lidem donáší informace o našich obchodech. Je potřeba ji taky odstranit. Renku, mám jako zabít lehkou holku. Bohužel. Tady je fotka. Je docela hezká. A trochu povědomá. Jseš si jistý, že práská? Jsem. Kvůli tomu, že si pustila pusu na špacír, jsme přišli o hodně peněz a o několik našich lidí. A proč to neudělá Pauli? Nebo sám? Ochranka v tom podniku je zná. Byli by mrtví dřív, než by vzali za kliku. No dobře. Jak to mám teda provést? Je to v downtownu, hotel Corleone. Najdeš ředitele a zastřelíš ho. Klidně to udělej před lidma, je to výstraha. Pak se postaráš o tu holku.
Kancelář ředitele je v nejvyšším patře. Seber tam všechny dokumenty a peníze, co najdeš. Bombu aktivuj až nakonec. No tak to teda rozhodně legrace nebude. To vím, ale pokud si to necháme líbit, jsme další na řadě. Asi máš pravdu. Zbraň i výbušninu máš tady v autě, Tome. Ha, starý dobrý bourák. S tímhle jsem taxikařil, do něj se dostanou i bez klíčku. Chtěl bys si užít, zlato. Dobrý den. Kde bych našel pana ředitele, prosím? Je tamhle v těch dveřích v hotelové restauraci na obědě, pane. Ten muž v bílém obleku. Díky. Prosím, nezabíjej mě. Tak si ukáž, jak to umíš. Teď si to rozdáme jako chlap s chlapem. Co?
A tak od nás nečekaně odešel. Ale Bůh očekává svoje ovečky s otevřenou náručí a takových, jako byl Billy, bude království nebeské. Billy byl dobrým synem, bratrem a přítelem a my všichni na něho budeme vzpomínat v dobrém a budeme se společně modlit za jeho spásu, protože na tomto světě pro všechny vykonal mnoho dobrého. A teď bych chtěl promluvit Billyho přítel, který při něm stál až do posledního okamžiku jeho krátkého života. Pojď, synu. Děkuji vám, otče. Víte, chtěl bych se tu dnes Billymu poklonit a říct mu, že jsem si ho vážil jako vlastního bratra a že jeho smrt je pro mě velkou ztrátou. Tady... To je tady, on! Jaksi... To je ten parchant, co zabil Johnnyho! Odpráskněte ho! K zemi, otče, já ho zabil! Nech mě žít. Mám zůj ženu a děti. Nedělej to. Tak se zalou rodinu. Ne, nezabij. Pojďte sem, máme tu malý problém! Ženu a děti, Ježíši Kriste, je tady mrkola! Ne, prosím, nezabíjej mě. Tady by někde měla být ta brokovnice. Krane jinde je. Prosím, nech mě žít. Tak se ukáž, jak to umíš bez bouchačky. Mám ženu a děti. Nedělej to. Ne. A tak od nás nečekaně odešel. Ale Bůh očekává svoje ovečky s otevřenou náručí a takových, jako byl Billy, bude království nebeské. Billy byl dobrým synem, bratrem a přítelem a my všichni na něho budeme vzpomínat v dobrém a budeme se společně modlit za jeho spásu, protože na tomto světě pro všechny vykonal...
Nic, já myslím, že to pro dnešek stačí, takže vám děkuju moc za pozornost. Doufujeme, že se vám hra líbila, omlouvám se za svůj hlas, za můj kašel. Jsem nějaký nachlazený, takže já se omlouvám, takže vám děkuju moc za pozornost. Doufám, že se vám to líbilo, jestli dejte like, dejte odběr, dejte zvoneček. Aby vám podobný videjka už neunikly. A u příštího dalšího videjka se na vás budu moc těšit. Mějte se hezky a čau.